si takhle mám, udělám tohle z toho, tak si sedne. Jo? Když udělám tohle, zvedne levou nohu. Když udělám tohle, zvedne pravou nohu. Když udělám tohle, zvedne obě nohy, jenom sedí. Takhle leží. Prostě si ty mu těma novinama určuješ, co bude on dělat za chvíli. Ten, kdo má noviny, učuje ty pohyby. Tak zdraví. Vystřídejte se, ať to můžete vrátit tomu vašemu partákovi. A pak je nejlepší, když toto dítě, že nebudeme potřebovat, když toto dítě veme, jak udělá s panou jinama tohle z toho. Zabalí to. To budeme taková vstupka navíc, ale jako myslím si, že pak můžete třeba, jestli má...